Zdár, pokud jste si stejně jako já dosud mysleli, že za 4K autokameru ještě spolu s duální, tedy zadní autokamerou, musíte vyhodit několik tisíc korun, možná vás teď právě vyvedu z omylu. Na stole mi právě přistála tahle kamera, chlubící se rozlišením 4K u přední a 2,5K u zadní kamery, a tahle kamerka stojí pouhých 1000 korun. V čem je tedy háček? Pojďme se na to spolu podívat. V balení obdržíte přední, zadní kameru a nabíječku s dost dlouhým kabelem a samozřejmě návod. Nainstalovat kamerku do auta mi trvalo zhruba 30 minut i s celým cable managementem a takhle vypadá nalepená na čelním skle. Není zde žádná přísavka, všechno je na samolepky. Tady už vidíte parametry samotné kamery, jak jsem zmínil, rozlišení 4K u přední a 2,5K u zadní, Wi-Fi modul, takže si můžete spárovat kamerku s aplikací, můžete si stahovat soubory a videa přímo do mobilu, GPS modul, superkapacitátor, což je u takhle levné kamery opravdu velké plus, a jinak kamera oplývá standardními funkcemi nahrávání do smyčky, noční režim, parkovací režim, takový ten standard. No, v čem je tedy háček? Pojďme se podívat na to, co nás asi zajímá nejvíc, a to jsou záznamy z kamery. Tady vidíte obraz ve dne, můžu vám ukázat i jaký zvuk nahrává kamera jako taková. Těma autům říká dneska už popravdě ani. Já si myslím, abych to takhle kolesuje. No a je takový futuristický. Třeba oproti tomu mýmu, že jo, 11letý starý škořápce už. Zvuk jste tedy sami slyšeli. Řekl bych, že se jedná o takový průměr mezi autokamerami. Ve finále tohle není to, proč byste si kameru kupovali. Nechcete asi nahrávat to, co se děje v kabině nebo o čem se mluví. Co je stěžejní, je spíš ten obraz. Pojďme se k němu vrátit. Co se týče obrazu jako takovému, řekl bych, že přední kamera není úplně špatná. Barvy a všechno okolo, ostrost mi přijde docela slušná, zejména na to, že se bavíme o kameře za opravdu 1000 korun. Myslím si, že takovýhle obraz často nemají ani dražší kamery nabízené na českém trhu, takže v tomhle bych asi problém nespatřoval. Co je ovšem trošku zavádějící, řekl bych, bude to rozlišení 4K. Osobně bych záběry z přední kamery hodnotil spíše jako třeba upscalované Full HD nebo něco podobného. Nechci určitě výrobcům této autokamery nějak křivdit, ale na čistokrevné 4K bych tohle úplně neviděl. Opět přidávám nějaké další záběry z večera nebo noci, kde vidíte, jak kamera snímá za večerního osvětlení a zároveň i za, dá se říct, takové větší tmy, třeba někde na okresní silnici nebo tam, kde to není úplně ve městě, takže to není úplně osvětlené. Myslím si, že ani tady bych nespatřoval nějaký zásadní problém. To se ale bohužel nedá říct o zadní kameře. Tak jak jsem pochyboval o rozlišení přední kamery a zpochybňoval jsem její 4K, tak u zadní kamery bych o rozlišení 2,5K raději vůbec nemluvil. Osobně bych tohle typoval možná někde na 480p. Ale budíš, bavíme se opět o tom, že tato kamera stojí 1000 korun a primárně se jedná o bezpečnostní prvek, tudíž na nějaké sledování třeba toho řidiče za námi, co dělá, jestli jede rovně, nekličkuje, nenajíždí na mě, nespadne do příkopu, nevím, myslím si, že na tohle to prostě stačí. V noci je samozřejmě záznam ze zadní kamery o to horší a
tady už třeba nehledejte nějakou čitelnost SPZ nebo podobně. Tady už opravdu jde čistě o ten aspekt nahrát chování řidiče za námi, ale rozlišit, co to vůbec bylo za auto, to od té kamery na noc opravdu nechtějte. No, ale abychom nekončili takhle negativně, pojďme si shrnout, co za svůj 1000 korun vlastně dostanete. Pokud srovnám tento produkt s tím, co dostanu na českých e-shopech, řekl bych, že dostanu minimálně dvojnásobek. Už jenom fakt, že zadní kamera je v balení, je v téhle cenové kategorii opravdu zázrak. Co se týče vybavenosti kamery, potom jsme na tom opravdu podobně, takže poměr cena výkon tady určitě je. Přední kamera navíc poskytuje podle mého docela kvalitní záznam, nebudu se bavit o zmiňovaném 4K, ale tato kamera podle mě stačí jak na poskytování nějakých důkazů v případě autonehody, ale zároveň i třeba natočení dashcam videí. Jsem s tím úplně v pohodě. Pokud vás tahle recenze zaujala, budu rád, když mi dáte like nebo třeba i komentář, co si o kameře nebo této recenzi myslíte. A pokud byste měl někdo zájem kameru za ty peníze koupit, dávám link, kde ji můžete obstarat tady pod video a zároveň vám přidám slevový kupon, který jsem pro vás získal od jejich prodejců. Děkuji za zhlédnutí tohle videa a těším se s vámi zase příště. Ahoj.